Aún ya se toma opción. Sí, sabe mejor. Usted tiene más. Más. Todo. ¿Será? Usted ya tenía, pues ya en YouTube. Hace más en puso en YouTube. Ya se coloca. Como lo siento, pero. Tenemos tan mal. Oh. Muftenye. Tortumsi. Ah, nice. Es que se coloca en mi canal. Ma. ¿Está bien? No sé si es por YouTube. No te rizos, no. Es un cerrato. No tanto lo desechices, Michael. No. Vamos a estar. Es un youtuber. Es un youtuber de. Ah, qué triste. Es un deporte. También, sí. Sí. Okay, Dominic. No, Miguel Dominic. Ah. Dice tu premio. Tak premio es como a posling su nombre. Eso está muy detectado. Está lleno. Está lleno, así, ¿no? U-I-U-A-A. Rufti Palek. Takže. Nemám rád druhé kolo. Tak vám to nejde. Co? Nic. A mně jde hra. Jak to je hrozný? To si dívám. Takže jsem tak. Takže žalíčka. Hodně. Pen. U, I, U, A, A. U, I, U, A, A. U, I, U, A, A. I, U, A, A. U, I, U, A, A. U, I, U, A, A. So hot. So hot. So hot. Já si myslím, že bude. Jsou hot. Jsou hot minigany. A to fakt to ta ta si pane bože. Co to mám z té blbosti? Bam, ham, ham, ham. Spíš jenom dítě. Takže u, i, u, aha, zejmě. USA. USA, prej. USA.
USA Every Stop. Everywhere. Nic se neděje. Maličký Tom se tu jezdí, jezdí, jezdí. Ale hra stejně lží žala. Fuják. Fuják. Fuje, fuják. Fuják. Rýželička. Rýželičky jsou dobré na rybaření. Ano, přesně. I na smrt. Čel videa. Takže jaký za tu první vodu objevila? Takže určitě. Ty musíme jít potom mega velký. Tak pastýci nejsou tak moc velký. To tu z toho jo. Ostatní žiličky. Tady nikdo už musí mega velký. Ano, přesně. Myslel jsem teda ty kály. Tady tohoto světa. Ale jeden bambutve, protože mít tuhle tu hru. No, další modré. Já mám moc rád modrý. Se dostaneš pryč, tak jdeš modré. Až mi ještě mít 3 000. Nice. Takže 4 000. To není moc špatný. Laura. Laura, no. Tu, u, i, u, a. Dobrý večer. Já vidím, to víš, papi. A hej, jsem se bál. Ale vím, že spolu komín. A díky, kámo. Díky, že jsou. To je velká žižáka. Je stejná. Jako se mi. Maličkej Tomík, teď se zabil. Tohle to už bude fakt poslední kolo. Mě to už fakt štve. Ještě bude jedno. Zkusíme to aspoň na 10. místě. Tak pojď. Ano, šikovnej. U, I, U, A. Nice. Děkuji, kámo. Tebe se zaoblíbí. Tebe ne. Tato hra mě fakt oštve. Už mě hřím 700 cm. To je velký číslo. 700, viď? Překvapení. Teď mě 2 000.
Unstrebig. Nimmt. Oh, wie geht's weiter? Da wird doch wieder.